Omni eSkate. Značka, kterou možná hromada z vás zná třeba díky jejich trakům, battery boxu nebo gear driveu. Ale věděli jste, že vyrábí i vlastní desky? A věděli jste, že si tu desku můžete, i když to na webu nepíšou, přizpůsobit tak, jak vy přesně chcete? Přesně o tomhle bude dnešní video, protože mě osobně značka Omni eSkate, i když hromada lidí z vás ji zná právě kvůli náhradním dílu, překvapila tím, že dokáže vytvořit docela zajímavé prkno, které se hodí nejenom na street. Takže jdem na to. Jak už jsem říkal, Omni eSkate hromada z vás zná díky náhradním dílům. Ale když zabrouzdáte na jejich webové stránky, zjistíte, že mimo náhradních dílů tam jde i postavit vlastní prkno. To prkno má svůj konfigurátor, můžete si tam vybrat různé traky, různé gear drivey, různé kola, ale ten konfigurátor není moc variabilní. Nemůžete si tam udělat opravdu, co chcete. A já jsem napsal na chat Omni eSkate, na jejich webovkách v rohu najdete takové tlačítko chat, s tím, že jsem se jich zeptal, jestli by ta deska nešla ještě víc nakonfigurovat. Během hodinky mi někdo odepsal a s tímhle týpkem, nebo typkou, těžko říct, jmenuje se Severn, do dneška vlastně nevím, jestli je to holka nebo kluk, tak jsem se dal do řeči a zjistil jsem, že tu desku si můžete přizpůsobit, dá se říct, dosti detailně a je dokonce z dílů, které nejsou vůbec uvedeny na jejich webu. Chvilku jsme spolu diskutovali a dostali jsme se k tématu toho, že já bych tu desku chtěl založenou na řemenech. Všiml jsem si, že na jejich webu mají díly i na řemenový pohon a tak jsem si řekl, jestli by tohle šlo zařídit. Samozřejmě bez problému. Cokoliv, co mají na webu, není problém zařídit. Další moje specifikum bylo to, že jsem chtěl, aby traky, které jsem chtěl v té Traditional Kingpin verzi, měli možnost přichytit si motory i na přední část. Protože jejich traky mají takový zajímavý tvar a vzhledem k tomu, že už od začátku jsem tu desku kupoval s tím, že chci na ní přizpůsobovat různé detailíky, tak samozřejmě jsem hledal způsob, jak tam uchytit svoje budoucí blatníky, které budu tvořit. No a to byl ten hlavní problém, že to nejde uchytit kvůli tomu zvláštnímu tvaru. Opět řešení jednoduché, vyšli mi vstříc, řekli, hele, není problém, klidně ti dáme dopředu traky, aby si tam mohlo v budoucnu uchytit svoje blatníky. Dohoda absolutně na jedničku. Musím říct, že jsem si myslel dost dlouhou dobu, že Tiny má relativně bezkonkurenční customer service. Zákaznická podpora v tomhle případě je srovnatelná. Omni eSkate se vším přišel, všechno mi navrhl, dokonce jsme si při výměně těch zpráv dali dohromady pár zajímavých informací, které by mohly tu moji budoucí desku vylepšit z jejich pohledu. Takže jsme se dostali i k tomu, že mají vlastní 10 amperovou nabíječku, kterou opět nenabízí na webu. Takže jsem jim rovnou napsal, OK, jestli tam můžete dát BMS, která zvládne 10 A místo těch 4 A, které běžně nabízíte v tom konfigurátoru, tak se samozřejmě nebudu zlobit. Dál jsme se dostali k tomu, že by mi tam mohli dát lepší baterku. Opět v konfigurátoru mají napsané, že vám tam dají Molicely P42A. Vyměnili jsme je za Samsung 50S, aniž by to změnilo cenu. Prostě super domluva. Byl jsem s jejich servisem opravdu extrémně spokojený. Až jsem si říkal, jestli náhodou na tom není něco podezřelého. Tahle firma je sice známá svýma náhradníma dílama, které jako víme, že jsou kvalitní a jsou vesměs ověřené všemi jezdci, ale říkal jsem si, tyjo, jde to až moc extrémně snadno. A jak znám Číňany, tak Číňani dost rádi na všechno kývnou jenom kvůli tomu, aby měli biznis. Takže už jsem mírně poučený od ostatních značek a říkal jsem si, kde nastane ten háček? Ten háček nenastal. Fakt? Domluva byla úplně geniální. Takže jaký je můj finální setup? Nakonec jsme se domluvili tady na té tabulce. Já jsem potom tu tabulku ještě mírně upravil, poškrtal jsem si tam nějaké detaily, protože jsem tam chtěl něco malinko upravit a byli jsme ve finále. Složení celé téhleto custom desky trvalo přibližně 14 dnů,
Seven mi potom poslal video i s drobnými fotkami, abych jim ještě ve finále odsouhlasil to, že skutečně ta deska vyhovuje tomu všemu, co jsem chtěl, aby splňovala. Vypadalo to, že ano, takže mi ji poslali. Žádné další poplatky, nic dalšího, prostě desku poslali a jak to tak u těch čínských firm bývá, prostě jsem čekal 60 dní, než mi ji někdo doručí. Potom, co deska přišla, samozřejmě jsem se vrhnul hnedka na unboxing, tady můžete vidět rychlé videjko, když jsem ho rozbaloval a ta kvalita zpracování mě dost překvapila. Samotná ta deska totiž má strašně zajímavý profil. Ona v té přední části tak má jako kdyby prohlubeň jako přirozený footstop na přední i na zadní noze, což je mimochodem extrémně příjemná věc a když s ní člověk jezdí po silnici, tak se v tom úplně hrozně příjemně zamknete, protože ona má 2TV takovou tu konkávu, takže když na ní stojíte, tak se vám tam hezky noha položí, drží vám to pěkně příjemně nohu a zároveň se vám tam zamkne špička a vzadu zase opět pata. Takže když jedete i přes drobné nerovnosti, krásně se tam zapřete a to je jako fakt věc, kterou na té jejich karbonové desce absolutně miluju. Další věc, která mě opravdu nadchla, jsou jejich traky. Já s nima nemám žádné zkušenosti, vím, že hromada jezdců s nima zkušenosti má a všichni na ně pějí ódy, že jsou opravdu kvalitní, skvěle zatáčí a tak podobně. A já jsem měl trošku pochybnosti o tom, když jsem si pořídil Traditional Kingpin, jestli náhodou nebude problém s karbováním a nebude to moc tvrdé, protože většina výrobců dává strašně tvrdé bushingy a člověk, dokud je nevymění, tak nemá šanci vůbec nic s tím jako pořádně dělat. V rámci těch traků jsem opět byl mile překvapený s tím, že bushingy byly vlastně tak akorát. To byly možná snad první bushingy, které jsem si musel z výroby i mírně dotáhnout, protože mi přišly extrémně volné. A ty traky jsou zajímavé v tom, že skutečně, když jedete rychle, řeknu třeba 45 km/h a víc, tak se na nich cítíte jako hodně stabilně, nebo máte pocit jakože opravdu velké stability, ale zároveň, když chcete zatočit, tak díky nejenom té konkávě té desky, zatočíte i jako v relativně hodně těsných zatáčkách, což mě hodně mile překvapilo. Takže jejich traky s kombinací s jejich deskou opravdu geniální. No, ale abych to jenom nehodnotil pozitivně, samozřejmě vznikly i nějaká drobná negativa. Když jsme konzultovali spolu ten řemenový pohon, tak hned po první jízdě mě tam pořád něco cvakalo. Pořád jako jsem jel třeba přes kosky nebo přes něco podobného a pořád jsem slyšel, že na té zadní nápravě něco cvaká. Nebyl jsem si jistý, co to je, říkal jsem si, hele, to musí být motory nebo něco podobného. Rozhodl jsem se teda motory vytáhnout z toho držáku, který vlastně drží celou tu konstrukci toho řemenového pohonu. A přišel jsem na to, že samozřejmě tam bohužel někdo z týmu Omni eSkate zapomněl dát podložky pod šrouby. Tím pádem ty šrouby vytlačily silou dolíky v tom samotném držáku a bohužel díky tomu ten motor byl mírně v pohybu a samozřejmě při jízdě přes nerovnosti automaticky narážel do toho gardu. Mám ho i malinko ošoupaný, ale pozor, Omni eSkate všechno vzalo na sebe, já jsem jim poslal fotky, říkám, hele, tady je prostě nějaký problém, úplně se mi to nezdá. Oni se mi i hned omluvili, řekli, OK, někdo z týmu tam zapomněl dát prostě podložky, pokud ty podložky máš doma, dej si je tam a my ti pošleme nový gard zadarmo, protože jsme zjistili, že tohle je prostě naše chyba a chceme, ať jsi spokojený. Neplatíme tě za recenzi za nic, ale chceme prostě spokojené zákazníky. To jsem úplně ocenil, říkal jsem si, perfektní, jiná čínská značka by vám řekla nějakou výmluvu, že prostě je to vaše chyba nebo něco v tom smyslu. Oni vlastně ani neprošetřovali, jak jsem s tím jezdil, jestli jsem dotáhl všechny šrouby hned po tom, co mi přišlo to prkno, nebo jsem to prostě nechal tak, jak to je. Velká spokojenost. Proč jsem si vlastně pořizoval ten řemenový pohon? Jeden z důvodů, proč jsem si ho pořizoval, je ten, že sice mi to přišlo s jejich 140 mm kolečky, těmi bezdušovými, které jsem chtěl, dá se říct, čistě jenom do sbírky, protože jsem je kdysi dávno měl a chtěl jsem je prostě mít. Ale moje další varianta, kterou jsem chtěl volit, tak byly buď 90 mm kolečka, abych s ním jezdil opravdu jenom po streetu, případně 115 mm kolečka, které mají u nich na webu a já zároveň mám doma, jsem s nimi extrémně spokojený, anebo jakékoliv Cloud Wheels, nebo Mad Wheels, nebo cokoliv jiného. Takže to je vlastně důvod, proč jsem chtěl řemenové prkno, protože všechny moje poslední desky byly v gear driveové variantě a já jsem prostě ten gear drive už nechtěl, hlavně kvůli té
variabilitě těch koleček, protože tady si prostě můžu měnit ten gearing těma pulíkama, jak chci. A ať už jsou gear drivey, dá se říct, na čím dál větším vzestupu a ten belt už moc není, tak já pořád vnímám ho jako takovou tu nejuniverzálnější variantu, která je. Rozhodně každého by mohla zajímat i cena. Já jsem se dostal na cenu kolem $1600, což za mě je docela fair cena za ty konfigurace nebo za tu konfiguraci, kterou mi Omni e-skate nabídl. Ta deska za mě za to určitě stojí. Doteď, když na ní jezdím, tak si říkám, že to je takový trošku jako Hurikán od Meepa anebo Atlas od XVE, trošičku na steroidech. Přijde mi jako mnohem výkonnější, celkově ten balíček je takový ucelenější, má z toho člověk opravdu jako pocit toho, že někdo nad tou deskou přemýšlel jako nad celkem a ne jenom jako nad náhradním dílem, což je u firmy, která vesměs prodává jenom jako náhradní díly nebo díly na konfiguraci ustávajících desek, hodně zajímavá věc. A zároveň jsem věděl, že Omni e-skate má na svém webu hromadu věcí, které bych chtěl do budoucna použít na tuning právě téhle desky. Takže pokud vás zajímá druhý díl o tomhle prkně, tak mi dejte odběr nebo like, ať se vám příště to video zobrazí, protože já s touhle deskou mám plány ještě na další předělání. Respektive, kdo mě sleduje nebo sleduje moje shorty, tak už ví, že už ji mám dávno hotovou, ale já si trošičku chci to video ještě schovat na později. Takže koho zajímá to, jak se tato deska dá uspůsobit, hoďte mi like, odběr a uvidíte ho příště. Ve finále si ještě popovídáme trošku o tom, jak jsem s tou deskou spokojený. Obecně musím říct, že za tu cenu jsem vlastně nadmíru nadšený z té desky. Nečekal jsem, že po dlouhé době, kdy jsem se vrátil ke beltu, že vznikne beltové prkno, které zároveň bude na streetu, bude to karbonová deska a budu s ním opravdu spokojený. Musím říct, že po dlouhé době jsem dostal desku, kde si řeknu, hele, konečně se na tom streetu cítím tak nějak bezpečně nebo pohodlně, nebo jak bych to nazval správně, protože opravdu ta deska, té kombinaci s těma jejich trakama je absolutně geniální. Stabilita skvělá, carving je na tom geniální, můžete jezdit prostě extrémně rychle nebo si prostě užívat pomalou jízdu. Zároveň výdrž baterky je skvělá díky Samsung 50S a jejich vlastní ESIčku, které je založené na JK, myslím, že to je JK, ta Jensen, nebo jak se nazývá teďka všechna ta vlastně elektronika, kterou používá vesměs už téměř celý e-skate industry. Vlastně ji můžete najít u Ace Decku, můžete je najít u Lin Poweru, můžete ji najít vlastně dá se říct kdekoliv, protože Hobby Wing pomalinku je na ústupu a právě Jensen ji začíná nahrazovat. Takže oni mají i tuhle jednotku, když se vám pokazí, mají jako náhradní díl, můžete si ji koupit. Mají hromadu výběrů vlastních BMSek, takže právě když chcete třeba to 10 amperové nabíjení, tak vám prostě dají 10 amperovou nabíječku i s připraveným portem v samotné té desce. Za mě úplně geniální. Takže nechci, aby to znělo jako nějaká placená recenze, protože opravdu placená není. Můžu tady dát ruku do ohně za to, že jsem si tu desku sám koupil, ale za mě můžu Omni e-skate jenom doporučit. Nečekal jsem opravdu, že firma, kterou většina z nás zná opravdu jenom díky náhradním dílům, může být tak dobrá ve tvorbě vlastních desek. A možná mě tak trošku mrzí, že oni sami nepropagují vlastní desku na prodej, protože ta deska je fakt fajn. Kdyby ten konfigurátor maličko vylepšili, dali tam víc možností, dali tam takové ty věci, které já jsem si třeba sám chtěl uspůsobit a prostě si dali trošičku záležet, možná i jako s reklamou někde na facebookových skupinách a tak podobně, tak můžou utrhnout docela velkou část trhu. Schválně koukněte na jejich desku a dejte mi vědět dolů do komentu, co si o ní myslíte a jestli třeba někdo z vás narazil na stejnou věc jako já a tu desku má doma, protože já jsem zatím mimo těch náhradních dílů snad nikoho neviděl, že by od nich přímo měl tu desku. A s tímhle asi dneska končím. Takže mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa. Čus.